Taková ta šedá, ne? Co? Ta šedá. No šedo-černá taková. No. Byl to i ten, jak tady lítali kluci z těch historických oblekách. Tam vidíš, ne? To má i display. No to teďka ukazoval, máme to na stránkách, je to to. Na kolik to stojí? To jsem neuvedl. 4,5 mám pocit. 4,5? To není za tolik. Právě, že není, no. 4,5 je úplně nádherná cena. Takže to GoPro stojí 2x tolik. To, co mám tu druhou, víš, to, co jsme lítali spolu. A jak je tam upevnění teda na to letadlo? Stejný. A tam je jako hromada možností, jak to dělat. Já právě dneska odpoledne půjdem lítat s ultralightem, víš? Tak jsem si vzal ještě... To je v Uchlumu. Kde? Uchlumu. Jo, to je. Na Brusance? Tam jak je to letiště pod Chlumem? Tož tam je ten, ne? S tím Vilíkem. Libor. No však s Liborem. S Vilíkem? Tak jsem si vzal, víš, tu přísavku na sklo a dáme to do kabiny. On je silný motor, je to raket. Tak co jsi vyřešil? Už to máš tady? Ano, v tom solíce, dívej, to máte rychle, jak jsi viděl. Jak raketa. Ale když ubere, dívej, když se pomalu, ale to někdy je. Potom bude se teda sere už teď, a já myslím spalovat. To je obrovské. To je žmírka. Nesmrdí to, doneseš to dom, můžeš to mít v obyváku. Nemusíš nic ladit, že? A ty motoráky, kurva, to smrdí. Můžeš čistit, jak chceš firmy. Furt je tam, ano, Vždycky ti furt to smrdí. zůstane a... Když tam dá zigery, to vysáčí. Ale pěkný, ale tady se měli varově nádherně, takový ultralight. Bílé hliny. Jak se to jmenuje se to? Co? Prosím tě. Nepromiň, já nevím, já Čubata běl. Stalo se teda. Marťo, zkus lítat tady poblíž nás, ať to chytnu na tu kameru, víš? Macha vlevo, Jarda z větraně, ne? Teďka udělal nízký. Tak bacha na ty stromy. Bacha, ať se natrefíte.
Čověče. Co máš? Kameru. Komplet, jo? Tak, rovný to připomeň. Nebo pošli mi to do mailu, prosím tě. To má to asi 3 metry. Tak to už nikde najdu, no. Mrznou mi ruky. Máš ty GoPročko, máš ty futránek? Ne, to je ta druhá, víš? Bude dělat hluk? A nic. Cože? No. Na zádech. Počkej, trčí ti tady kabel. Přizvedni ruku lehce. Dobrý. Co rádio, dobré? Akorát, že to nemám nastavený žádný, ani toto ne, ale tak toto jakž tak se snažím lítat a i tak, ale
No patrně. Aha. No, můžeš. Chápeš můj problém. Můžeš, Jurko. Tak počkej, to... Takže natáčet ti to, jak poletíš, ano? Tak, no to nemám... Ty to se vyplo asi. Ne, dobrý. Už ho nevidím. Dobrý, neřešte. Nech to být, jak to je. Jo? No já to neřeším, já jenom Tak pojď dozadu kousek. se snažím to jako jenom, že já to nevidím, kde... No Dobrý, vidím, neřešte. vidím. Tak hruba na tom místě. Jo. To je takový tichý. Ty dá, Vaňku. Já ne, já Jaroslave mám tam tu zdechlinu a nerad bych ztratil ten jako na to řízení, víš, a Protože to už bych nikdy vyrážím. neudělal. Jako. Protože už vyrážím, tak ještě jednou hezký No, svátky. taky, a Jary. hodně Měj se štěstí moc do hezky nového a roku. se ti daří a tě Já uvidíme. teď nemůžu, ale tak Teď ti, ale ty. Jo? měj se. Ale. Vaňo, víš? Ahoj, ahoj, Jary, ahoj. No, krm ladí Jirku. Ano, On to ne? potřebuje, protože viděl, točíš. já kdybych trochu jedl, tak Kde to bych bude, na nespadl. Nově? Pojď, Promiň, to Jirko. nebude, na Nově to nebude. Počkej, si vezmu. To tam je vidět nebo co? No, není. To mají displej? A má, ale jinak. Je to kamera malá, ale já si neumím. Mám přece trefovat na to aero a už nic jiného dělat nemusím. To mi říkal Jiříček. A Jiříček má vždycky pravdu, takže... Hodí na pízel nebo co? No to Jiří vydrží tak těch, když to moc netrápíš, tak těch 10 minut, jak to začneš tomu dávat, protože to jsou jedničky, jednoamperovitý, ale Jara někde má 13 stovky a ty by byly vhodnější, oni jsou jenom o 2 deka těžší, jako tady ty tisícovky, no ale mají podstatně delší výdrž. A já je nemám jak koupil, že se to musí na internetu a já jsem internetový to, však to víš, co jsou, nebo vůbec počítačový jsou odborník, všecko umím, takže já se musím řídit. No, ty poslouchy to normálně doletí, to nemusíš moc ani řídit, to se, děkuju. Počkej, to nebudu míchat. Pozor, roči, já mám tady dělat kameramana. Teď mě bavíte a potom Jirka mě zase dá do... No, ale to... Malý a nízko, ať se tě něco to je tragédie. Když to je jakž tak vyvážený, že to doletí, Jurko. Jo, tak už si to můžeš to, ale to už moc asi nebude lítat teď. Zkus to startovat, jak to nepůjde, tak se na to má, já mám ještě. To se nikomu nehlásí, už je to takový velký chaos. Já si myslel, že vezmeš velkýho Starlighta. Co? Já si myslel, že vezmeš Starlighta. To je rychle nachystaný. Jo. Už jsem to trochu se zlídil, tak už. Aha. To máš rychle zbalený, rozbalený, to je výhoda zase. Jsi to zbalil taky? No. Mrznou ruce, že? Já jsem si myslel, že kdyby to fukal, říkám, to bude na konec. Ještě než to zavřu, ještě 2.
Ne takovýho zmetka, Chceš? jakýho si. Hm? Ještě si vem. No, Jo, to jo, zkusil jo. hrát? Dík. Ne. Jo, to byl nápad. Chceš to hodit? Stroja. Málem vyrvalo z ruk. No. Ježišmarja. Kolmohry. Jak to lítá? Co? To Aero? To je set i s tím vysílačem? Jo. Já něco takového chystám pro mladý, až přijede v létě, musím něco koupit. Myslím, co mu pořídit. Tak, jak ty jsi zvyklý řídit? Jak? Tady? Plyn na levé ruce a... Jak prý na pravé, já myslím, že si ten mod 2 nebo jak to je. Já ti dopůjčím, jako jsi schopen. Nemusí, spíš. Dělají toto, pak i něco až ke 2 metrům, taky takový ten... Ono teď je toho hodně tady z toho polystyrenu. Něco musím takového hodnýho, protože... Čau pane! Ahoj! Tak se zipraví, jo? Tak. Zkusíme to. Ano. Zkusíme to, třeba to půjde. Monster Hunter Harvey. Větr s tím trochu pere.